U pozápasového rozhovoru vítám hráče hostí. Jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a co by si označil za klíčový moment nebo momenty? Tak do zápasu jsme vstoupili po té náročné cestě docela dobře. Prvně jsme vedli 4-2, ale na začátku druhé třetiny se podařilo Varům dostat zpátky do hry a hodně nás v té třetině svazovali vyloučení. A naštěstí teda jsme do třetí třetiny šli za vyrovnaného stavu a jako klíčový moment bych asi řekl, byly dva slepené góly uprostřed třetí třetiny a díky tomu jsme vlastně odnesli poprvé historii klubu 3 body. Gratuluju k výhře a děkuju za rozhovor. Tak děkuju. U pozápasového rozhovoru vítám také asistenta trenéra týmu hostí. Jak vy byste hodnotil dnešní průběh zápasu a co byste označil za klíčový moment nebo momenty? Tak já jsem rozhodně spokojený víceméně s první třetinou a částí třetí třetiny, která se nám herně povedla, kde nám šlo hezky rozehrát, hráli jsme víceméně na balónku. Hodně zklamaný jsem z druhé třetiny, kterou jsme, dalo by se říct, odchodili a nic nám tam nefungovalo, kluci se na to trošku vyprdli. Rozhodovali rozhodně u nás odbraněná oslabení a zbyteční fauly a potom hra v šesti, která byla celkem dlouhá, odbránili jsme to a padl jenom jeden gól, takže spokojenost, konečně 3 body. Gratuluju a děkuju za rozhovor. Děkuju. U pozápasového rozhovoru vítám také hráče domácího týmu. Jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a co by si označil za klíčový moment nebo momenty? Tak jsem zase jak ke zvykem, tak začátek jsme moc nechytili, což není úplně dobrý, ale naštěstí se nám druhý třetině tam povedlo vrátit a do třetí třetiny jsme šli za vyrovnaného stavu. Tam jsme měli pár dobrých momentů, bohužel jsme neproměnili a pak to dopadlo, jak dopadlo. No. A možná nějaký ten klíčový moment nebo momenty z tvého pohledu? Momentů tam určitě bylo víc, ale asi ten největší, kde se zápas lámal, je ta druhá půlka třetí třetiny, kde jsme dostali dva slepené góly a pak už se nám nepovedlo zareagovat. Děkuju za rozhovor. Já taky. U pozápasového rozhovoru vítám také trenéra domácího týmu. Míro, jak ty hodnotíš dnešní průběh zápasu a co by si označil za klíčový moment? První třetina. Půčis šel do vedení, byl tam sporný moment. Využili přesilovou hru. To je dost nakoplo, nám to prostě trvalo. Ve druhé třetině jsme se dokázali vrátit té hře prostě vyrovnat, dokázali jsme prostě zlepšit prostě nasazení, tempo. Bylo to fakt dobrý. Třetí třetina, dva slepený góly, ty nás prostě položili. Neproměrné přesilovky, nájezd. To prostě rozhodlo. Děkuju za rozhovor. Díky.